Já bych hlavně chtěl dnešní vítězství věnovat do fotbalového nebe panu Antonínu Koutnému, který byl jeden z našich nejvěrnějších fanoušků, který dneska náhle zesnul. K tomu utkání, jo, to se dneska narodilo lehce, jo. Dali jsme rychlou první branku, ale potom jsme spoustu věcí nedořešili na posledních 30 metrech, aby jsme ten zápas rozhodli. A pak to byl boj, jo. Pak soupeř tam měl nějaký standardní situace, kdy to naštěstí obrana uskákala a golman Tlustý vychytal a pak jsme rozhodli a zlomili to 3-0 a chystáme se ve středu na tempo. Dnešní zápas, připravili jsme se na těžšího soupeře. Dukla samozřejmě fotbalový tým, ale kluci do toho soupili velice dobře. Za ten první poločas se musím pochválit. Jediný rozdíl mezi minulým zápasem a tím dnešním byl, že jsme ty šance, které jsme si vytvořili, nedali. A pak jsme dostali jeden takový smolný gól ze standardky. Jinak kluci makali stejně jako minule, akorát jsme prostě nedávali šance. Asi jsme byli jednoznačně lepší celý zápas, i když trávník byl dost těžký, takže to nebyl úplně nějaký krásný fotbal. Věděli jsme, že újezd na tom není dobře, že hrajou o záchranu, takže každá další ztráta pro ně je fatální. Teď už to bude mít hrozně těžký, ale my chceme hrát o první místo. Třeba rodiče teďka párkrát ztratili, takže jsem rád za 3 body. Myslím si, do takové 70. minuty celkem vyrovnaný. Bohužel, necháme se vystřídat, nebo kvůli zranění si necháme vystřídat 2 hráče hned v prvním poločase. Do 20. minuty v podstatě nemáme koho střídat a pak od té 70. minuty se to projeví tím, že taháme vodu, 2 hráči mají křeče a v podstatě nemáme jak nahradit, takže to si myslím, že rozhodlo, že tam, kde jsme měli od té 70. minuty mít nějaký tlak, nápor, tak v podstatě nám dojdou síly a nemůžeme ten zápas nějakým způsobem zvrátit. Obavy asi určitě ne. Jako měli jsme určitě respekt, jako máme ke každému soupeři, ale obavy ne. My jsme sem přijeli si pro vítězství a zatím jsme si šli. Zajímavá otázka, ale my od minulého zápasu prostě tam vidím obrovský rozdíl v přístupu těch hráčů a v té chuti a v tom zlomit to a popracovat tu záchranu, takže je otázka času, kdy začneme dávat góly a pak si myslím, že začneme sbírat body a dostaneme se nad ty poslední 4 týmy. Jaké šance? Tak zápas na podzim byl dost vyrovnaný, hráli jsme se štěstím. Ujezd byl možná část zápasu lepší, takže jsme se měli s respektem, ale věděli jsme, že mají problémy se stavou, jejich málo. Takže jediná jako jejich hlavní otázka je, bylo zkusit nějakou agresivitou něco uhrát, ale nepovedlo se jim to a myslím, že jsme vyhráli jednoznačně. My se soustředíme na každý následující zápas, který nás čeká. Nedíváme se moc na to, jak ta tabulka vypadá. Byť víme, že situace není pro nás růžová, ale snažíme se jít zápas od zápasu a uvidíme na konci soutěže, na co to bude stačit, ale snažíme se bojovat, nezdáváme se, to určitě ne. Řekl, že jsme nevěděli, jak hráli třeba Ratice, ale my se zaměřujeme na nás, jo? Protože Zajíci se počítají až po honu a po 30. kole budeme vědět, jestli jsme si na to sáhli nebo nesáhli, jo? Takže tohle my nijak neřešíme. Jo? My řešíme zápas od zápasu, který chceme vyhrát. Já samozřejmě i celý tým věříme, že se v přeboru zachráníme, takže šance jsou, nevím, prostě šanci máme a uděláme všechno pro to, aby jsme ji proměnili a v přeboru zůstali. Určitě. Chceme se jim přiblížit co nejvíc, aby měli ještě nějaký další strach z každé ztráty. Třeba Ratice asi teďka nehrajou dobře, já jsem jejich zápas neviděl, ale ztrácejí i s týmama, se kterými by neměli. Takže chceme to udělat zajímavý a jsme rádi, že když sládneme teda středeční dodávku s tempem, tak máme oba stejně bodů.
Nechtěl bych to říkat na procenta, nicméně podle asi tabulky a výsledků to nevypadá s námi moc růžově, ale věřím našemu ústu, věřím v to, že nám vyjde nějaká série zápasů a že to zvládneme, takže pořád věřím, nechci to hodnotit vůbec procentuálně, byť ta situace pro nás není vůbec pozitivní.